Ahoj, jmenuji se Kit a chci vám představit studijní program Komunikační a informační technologie, který tady na FEI studuji. Všude kolem nás létají pojmy jako internet, mobil, Wi-Fi, Bluetooth, 5G, GPS, optické vlákno, laser, prostě dráty a hlavně bez dráty. Určitě jste denně na síti, ale jak vlastně funguje a jak je to na té druhé straně? Kdo síť navrhuje, konfiguruje, optimalizuje a spravuje? Tohle jsem chtěl pochopit. Hele, like. Instagram, WhatsApp, Facebook, Twitter, YouTube, všichni je známe. Víte ale, jak takové aplikace vznikají a díky čemu můžou fungovat? Jak je naprogramovat, předat lidem a něco na nich vydělat? Tohle všechno mě zajímalo už na střední a rozhodl jsem se studovat něco, co mě baví a co je všude kolem nás. Jak víte, aplikace mohou lidem pomáhat, ale také škodit. Kyberbezpečnost v tomto ohledu není radno podceňovat a je fajn o ní něco vědět. Denně používáme mobil a přenášíme data. To, jak je vlastně přenos dat zabezpečen, se učím právě ve studijním programu Komunikační a informační technologie, pokrývající oblasti počítačových sítí, mobilních sítí, optických sítí a senzorů. Prostě jak bezpečně komunikovat po drátech i bezdrátově, elektricky i světlem. Skvělé je, že tady spustili jako první v republice univerzitní 5G síť. Provozují tady také svoji síť internetu věcí. Mají tady i vlastní multimediální studio, ve kterém se nahrávají podcasty nebo videa na sociální sítě. A taky první e-sport laboratoř v České republice. Jsme lídři v oblasti e-sportu. Máme vlastní týmy, maskota, vyhrané trofeje a e-sport se tady i naučíme. Tento svět se pořád rozvíjí. Staň se jeho součástí a začni studovat moderní komunikační a informační technologie, stejně jako já. Podívejte se na studujvostravě.cz a zjistěte více.